Každý, jak tu dneska jsme, šerpu tobě neseme. Uběhla již řada let, co zastupitelem stal si se hned. O co ti šlo nejvíce? O rozkvět a blaho vesnice. Bylo třeba spousta změn, tvrdá práce, k tomu účelem i nějaká ta vize, sen. Což by se udělat jim mělo, aby se nám tu krásně žilo? Brzy se tak ukázalo, i zastupitelem, to je málo. Důvěra tobě lidem daná, pro post starosty otevřela se ti brána. Když to všechno na papíře sepsáno bylo, sečteno a potrženo, však v kase prázdné dno na tebe jen se smálo. Kde na to vše vzít? Kdo mi může poradit? Nebo to mám raději vzdát a odejít? A spousta dalších otázek honila se ti hlavou. Bezesné noci trápily tě, co s obecní kasou. Až jednou ejhle čista jasna, otevřela se tu maska. Spousta peněz nabízeli, ty to lejstra vyplníšli, pár otázek zodpovíš a sen si tím naplníš. Snít si mohli jen chvilinku, spánek hodil si za hlavinku. Je to přeci pro obec, a tak nebralo to konec. Sepisovat po nocích žádosti a přihlášky stalo se ti osudným i víkendy přes přestávky. Každou volnou chvíli ty jsi nám všem věnoval a ještě za to všechno stále jenom děkoval. Úsilí tvé nakonec ocenil i kraj, když vyhověl žádostem, nadělil i nám. A tak se začal postupně plnit ten tvůj sen, vybudovat blaho a spokojené žití všem. Ale ani to ti nestačilo, málo zásluh se ti zdálo. A tak dál se přemýšlelo, co ještě víc udělat, když mám tuhle obec tolikrát. Neváhal si soutěžit, do vesnice roku nás přihlásit. Spousta tvrdé práce, potu, nervů bylo to. My jsme rádi pomáhali a tak za to stálo to. Komise to zhodnotila, bílou stuhou ocenila. O dva roky později přibyla další, oranžově zářila a byla o to dražší. Dále si však budovalo, pracovalo tvrdě, aby naše malá obec mohla bojovat i hrdě. O titul to zlatý usilovati a vesnici ruku vyhráti. No a je to tu, jsme vesnicí roku. A ty se svojí skromností a nabitou moudrostí nikdy nepřestal si děkovat všem, bez níž by se neuskutečnil počáteční sen. Sen o naší malé obci, která znovu ožije a spokojený šťastný život každý z nás tu prožije. Děkovat je nám málo, neboť víme, co úsilí tě to stálo. Obdiv náš máš, to je jisté, jsi člověkem na správném místě. Přejeme ti ze srdce pevné zdraví velice. Srdcem obce to jsi ty, i na úkor rodiny. V ní však čerpej sílu svojí, na ní vše kolikrát stojí. Tichá podpora v ní zní, stejně tak i zázemí. Starosto, aliž krátký, všichni tvé občané ti ze srdce děkujeme. To by měli slyšet v Praze.
Já už jsem dneska jednu slabou chvilku měl a já jsem věděl, že ty cácory něco chystají, ale já jsem nevěděl co. Pořád jenom mě bylo řečeno, nepi to pivo, nepiš tam prdlata, my potřebujeme, abys byl střízlivý. Tak já jsem se teda snažil a teď jo, to špatně tahám z patra, ale mám přečíst myšlenku. Myšlenka sepsat tuto knihu vznikla jako výraz poděkování našemu starostovi Aleši Krátkému. Poděkování je za odhodlání, pracovitost, nezlomnou houževnatost a velké přátelství. Za velkou lásku k našim oběma obcím, kterým věnuje téměř všechen volný čas. Jaký blbý, když to čtu sám. Aleši, moc ti děkujeme moc. Jsme rádi, že tě máme, zůstaň takový, jaký jsi. Přejeme ti spoustu sil do realizace dalších projektů, které určitě nosíš v hlavě. Hodně zdraví a dobrých přátel. Já jsem jenom nahlídl ty knížky, jako je, já si musím tamhle zalíst do rohu a musím si ji prohlídnout, ale vypadá to úžasně a já musím ušít pryč a děkuju, protože to se nedá. Počkej, Aleši, ještě nechod. Ještě bude dáreček. Ještě bude dáreček od nás. Nám se tady tak strašně líbí, že jsme... Klidně že jsme... Se, mikrofon můžeš. Klidně, že jsme... Klidně se tu posaď a posaď. Že jsme napsali písničku, takže... Co jste hasiči, sovětičtí, co jste dělali? Že jste sovětice i horní černůtky zhořet nechali. Ten požár tenkrát byl děsivý doslova, shořely domy i alejí břízová, náves i s rybníčkem, hospůdkou u rechů. Oheň je polikal bez chvíle oddechu, Matýsek ztratílek, SDH s tradicí, na spoušce dívali bez vody v hadicích, kostýmy soviček oblíkly plamínky, na turné do skázy jeli i z ramínky, hoří, v sověticích hoří. Kopec popela zůstal ze Sovětic, záhy ta zpráva až do Prahy doletí. Balbínce zděsila Klímovu kapelu, že dál všechno hrála jen v pohřebném ámolu. Všichni do jednoho přežili z vesnice, teď o ně pečuje areál Bohnice. Co dodat závěrem, dodáme s radostí, že to byl jen zlý sen, že to byl jen zlý sen, Aleše starosty, sláva mu v náručí Sovětic, kdo vstoupí dál bude mít, přátelé pohodu, přátelé pohodu. Tak. Takže děkujeme moc. Díky, díky.